get some tequila. Tak jo, takže pasané lidi, já vás vítám na dalšího videa a dneska tady máme Ask s tím, že já se pokusím odpovědět na všechny otázky, nebo na většinu otázek, co byly u posledních videí za tenhle týden, natáčela jsem každý den kromě jednoho dnu, kdy jsem to nestíhala a soboty, ale tam jsem jakoby streamovala, takže teoreticky bychom to zase tak jako mohli vzít, ne? Pokusím se teda odpovědět nějak co a jak a co se bude dít a tak dále. Takže, ohledně otázek, moc mě potěšilo, že jste prostě psali takových návrhů, co byste ode mě chtěli vidět, což bylo prostě úplně neskutečný, psali jste tam toho hrozně moc. Nejčastěji to byly vildy a já se obávám, že vildy už nikdy v životě nedodělám, takže se omlouvám, vím, že tím zklamou strašně moc lidí. Ale v tuhletu chvíli fakt nemám chuť v tom pokračovat, protože za mě je to prostě série, která mě dostala hrozně daleko. Ano, nás s Tajnou, když jsme prostě začínali natáčet, tak to byl bod, zlom, kdy jako prostě náš kanál tak jako by začal šplhat nahoru v uvozovkách v naší scéně tady. Ale prostě to je jediná hodnota asi, která tahle série má. Za mě je to prostě strašně nekvalitní, za mě je to úplně blbost s prominutím a asi jako sama bych se na to nedokázala dívat. A upřímně už si ani nepamatuju, jak to mělo pokračovat, takže prostě se omlouvám, ale Vildi, to už je asi uzavřený příběh, protože ne. Přemýšlela jsem, že začnu něco novýho, nový příběh prostě. Jenže sehnat lidi, co mají kvalitní mikrofon, dokážou to zahrát a tak, je prostě celkem náročný. Já jsem, jenom mě zajímá, jak Karol teď bude natáčet svůj příběh, mám tam i nějakou roli já, neříkám, že já jsem nějaká skvělá herečka nebo něco, prostě to fakt ne, ale aspoň se nějak tak snažím a já nevím, no, prostě tohle je strašně taková šílená téma. Ale no, jakoby zajímá mě, jak to bude fungovat a tak, jak to bude vypadat. A kdyby to nějak šlo, tak možná bych se jako hecla a sehnala nějaký lidi prostě a natáčeli bychom. S tím určitě by bylo dobré, kdybyste byli v Natka Family na Discordu serveru. A tam byste třeba mohli tam jakoby se prostě domluvit a tam se řeší tyhle ty věci, když se něco děje a tak dále. Takže tohle je k Vildu. Potom jste strašně psali minihry, schovku s Tanyou, N a tak dále. S Tanyou, abych byla upřímná, jsem se už několik měsíců neslyšela. A achievement, dobře. A nejsem si úplně jistá, jestli teoreticky asi kdybych ji napsala, tak možná, že i jo, možná. Ale netuším, můžu to zkusit. A s N teoreticky by to možná i šlo, ale nejsem si úplně jistá. Ale zkusit to můžu. Potom jste psali Runners and Hunters, to určitě by šlo natočit. Jestli se toho chcete zúčastnit, tak přijďte na Natka Family, tam já vám napíšu, že budeme natáčet Runners and Hunters a můžete se k nám přidat. Takže tak. Názorovky anebo reakce. To se tam jako psali hodně, ale reakce upřímně já tam ten styl videí moc nemusím, protože prostě komentují tam, házejí tam špíny, a, nebo ne jako, že úplně házejí špíny, ale prostě komentují něco a rozmazávají prostě něco, co se rozmazávat vůbec nemusí. A pro mě jsou tyhle ty videa prostě o ničem v filozofkách, prostě nevím, nemám ráda, když se řeší věc, která se netýká toho daného člověka. Samozřejmě jsme prostě na YouTube a dobře, takhle to chodí, ale já nemám potřebu to rozmazávat. Každopádně názorovky, třeba já nevím, něco třeba ohledně Saska nebo něco, tak by mi teoreticky asi nevadilo, když bych tam, nevím, no, možná, uvidíme, jak to bude. Pak mě dost překvapilo, kolik jste tam psali lolka, že byste strašně chtěli jako lolko a mě to hrozně udivilo, protože jsem nečekala, že byste zase tak chtěli. Každopádně dost jste se tam o to hlásili. Nicméně třeba na tom Discordu tak moc lidí ani není, který by hráli lolko, nebo hrála jsem s jednou holčinou, nebo s dvouma holčinama. A je to zároveň škoda, nevím, jestli se stydíte nebo něco, ale já bych si rozhodně ráda zahrála, než říkám, že jsem nějaký úplně super ultra mega hráč, to fakt ne. Dělám jednu chybu za druhou. Můj problém je, že já vím, jakou chybu dělám, ale prostě jdu a udělám ji znova. Nebo prostě něco dělám, vím, že dělám chybu, ale prostě už to nedokážu zastavit. Víš, prostě, takže tak.
Ale jako bylo to hezky od vás. Kdyby, jako, se podívejte, tady mám nám kus nahrávky, co jsem zkoušela, jak se to laguje, takže se můžete kouknout. Koho zabijete, rozstřížete na kousky, vykastrujete, vyndáte mu... Proto mi prosím tě ani nemůžu, protože... To říkám všem, to je normální. To je fakt jako těžký číst otázky. A zároveň jezdit racy, to nevím, jestli jsem... Jestli byl dobrý nápad. Na tož příběh o svém životě, ale v SSO světě. To si úplně... To ne, to jakoby o svém životě to je... Já nevím, jakoby co mě napadá, tak by bylo strašně osobní a úplně to není pro mě, protože se nechci tahat fakt jakože fest osobní věci. Já jsem učila dost otevřená, ale některé věci prostě musí zůstat skrytý. Tak a pak tady byl hodně dlouhý komentář o The Walking Dead sérii, to jsem říkala, to chci natáčet. Chtěla jsem to začít natáčet tenhle ten víkend, ale fakt nestíhám, protože za chvilku jdu zase pryč. Včera říkám, jsem nestíhala. Polovinu dne jsem věnovala dortu, takže tak. Ale každopádně můžeš se těšit na The Walking Dead. Já jsem teda, důvod, proč jsem to natáčet dřív, byl takovej, že jsem čekala jakoby na nový počítač, protože jsem myslela, že mi to nějak tak vyjde. Ale nevychází to, hlavně kvůli těm bitcoinům a tak. Teď jsem si hodně pospíšila s tím, že chodím do té práce. Takže vydělávám potřební peníze, ale ty většinou padly teďkon třeba na cestu na sraz nebo za kamarádkama, což prostě je pro mě dost důležitý. Ale samozřejmě potřebuji svůj klid, ale zároveň potřebuji nějaký chviličku, takový ten společenský život. Takže tak. A ty peníze jsem si vynahradila vlastně tím, že teďkon chodím pracovat, no, takže tak. Ale pořád mi to úplně na ten počítač nevychází, protože úplně ten počítač, co si chci složit, tak cena byla odhadnutá docela vysoká. Jsem tak v polovině, asi v polovině toho, co potřebuju, takže je to celkem náročný, ale snad to zvládneme, protože pak budou kvalitnější nahrávky, budou i víc her a tak. A to byl hodně velký důvod, proč se mi úplně nechtěla natáčet. Samozřejmě je tam i jiný důvod, o kterém se chci bavit v jednom videu, ale tohle byl dost důležitý bod, řekněme, který prostě mě hrozně brzdil. Protože samozřejmě, že mě hrozně irituje, že mě sleduje takových lidí, ale ty prostě nahrávky nemá to kvalitu a hrozně mě to štve, neskutečně, ale bohužel prostě s tím nešlo nic moc dělat. Samozřejmě, že teď na tom pracuju, ale nejde to tak rychle, jak bych si představovala. Ale každopádně to The Walking Dead už jsem fakt chtěla začít natáčet, takže se asi na to brhnu, protože se na to neskutečně těším. Přesto stříháš. Já stříhám přes Camtasia Studio 8. Ano, je to základní prostě střihový program, ale mě nahrávky dělají to, že mám po okrajích černý takový proužky, řekněme. A to v Sony Vegas nejde roztáhnout a když to upravím na nějaký ten prostě na nějaký ten formát, tak to potom nesedí na YouTube zase. A dělá mi to grafika, protože mám zastaralou grafiku a hrozně mě irituje, že mi chybí jedna jakoby série od toho, abych mohla natáčet třeba přes Xbox nebo Nvidia Shadow Player. Jo, tak to mě hrozně irituje, ale to prostě bude pořešený tím novým počítačem, který nevím kdy bude. A jenom doufám, že to bude do Vánoc. Já jsem si tak naivně věřila, že jako na konci prázdnin by to tak mohlo být, jo, nebo tak. Ale nemyslím si, no, prostě to asi nezvládnu. Teoreticky, když, no, u těch někdy Vánoc by to teoreticky mohlo být, když místo dárku si požádám o peníze. Takže asi tak. Sleduješ anime a ak ano, to je oblíbené. Hele, s anime, fakt jako anime na mě s tím nechoďte, protože mně se to nelíbí. Mně se nelíbí ten styl toho namalování a ten dubbing. Jakože ano, občas jsou anglický, že jo? Ale prostě, jakmile je to korejský, nebo prostě... Já tady ty jazyky moc neznám, takže nepoznám, co se tam v tom používá, ale prostě víte, z jaký oblasti to myslím. Tak mě hrozně vadí, jak tam třeba u toho vzdychají, nebo jak se smějou a prostě, nevím, mě to hrozně tohleto irituje, takže ne. Kam bych chtěla docílit na YouTube? Já úplně nemám cíl, já prostě natáčím, protože mě to baví, chci se odpočinout, takže nějak tak. Na YouTube. Názor na YouTube, to je jakože docela dost obsáhlý téma. Ale
tomu se mi těžko vyjadřuje, prostě na YouTube jsou kvalitní věci, pak zároveň fakt jako který nejsou, pak jsou vidět části lidí, kteří se tím fakt jenom baví a prostě nemají tu tendenci se posouvat nějak dál. Tam se asi trošičku řadím já, ale chci se zase posunout v tom, že budou kvalitnější nahrávky a ten počítač a tak dále. Ještě mě jakoby napadla varianta, že bych se od někoho peníze půjčila a pak bych mu je splácela. Ale to se mi úplně do toho nechce, takže si prostě radši počkám a budu mít ten pocit toho, že jsem toho docílila sama. Takže asi takhle. A já budu muset schodit obrazovku, abych to dočetla, protože ten komentář je dlouhý. Já miluji LOLko. Jestli miluješ LOLko, jak přijď na nás server, Discord zahrajeme. Bylo by štík, kdybys natáčela The Walking Dead, to budu. Jo. Stream z LOLka. Já bohužel streamovat nemůžu, což je další bod, který mě hrozně irituje. Protože můj počítač mi to prostě neutáhne, ale je to škoda, protože třeba streamovat LOLko by mě docela bavilo. Jaký seriál či film by si doporučal lidem? Podle mě je hodně v pozdálí film Sucker Punch, což je film, na kterým se musíte zamyslet. A lidi ho hrozně zhejtovali, prostě na ČSFD a tak. A mně se ten film třeba jako hrozně líbí, protože když pochopíte tu podstatu, tak je to hrozně hezký film a má to tu akci. Takže jo. LGBT komunitu, jaký mám na to názor? Upřímně, já tyhle ty lidi svým způsobem obdivuju, protože je náhodou hezký, že si dokážou... Když se budeme bavit o bisexuálech, tak že se dokážou najít něco hezkého na každém. Víš, že prostě ocenějí cokoliv, což je podle mě hrozně hezký a nemyslím si, že by bylo potřeba házet na někoho disy nebo špínu prostě, nebo být na ně zlý, jenom protože prostě mají rádi stejný pohlaví, jo, nebo obě dvě. Je to prostě... Co? Já nevím, je to úplně zbytečný a já myslím si, že jde o to, abyste si prostě v životě našli někoho, koho fakt budete mít rádi a kdo bude mít rád vás. A když to prostě jinak nejde, než se stejným pohlavím, tak co s tím uděláte? Třeba máme na sestřenice, tak je lesba, byla s muži, ale nebylo to ono, takže prostě pak si našla paní a s tou je spokojená nejvíc za celý život, co kdy byla. Takže prostě tady můžete vidět důvody, proč je to náhodou hezký. A fakt, myslím si, že nezáleží na tom, kdo co je, nebo co není, ale záleží na tom, jestli ho máte rádi. Co si myslíš o obezitě a naopak anorexii? To je hodně záludná otázka, protože ani jedno není hezký. Obezita je prostě, je to fakt jakože náročný, no. Obě dvě jsou ošklivý, mě se teda jako anorexie, to je prostě něco fakt jako... když občas vidím ty holky a já nevím, já třeba nesnáším zvracení a teď si prostě nedokážu si představit, že bych šla prostě na záchod a začala prostě vyzvracela to, co jsem snědla, jo, to je prostě, nevím, jako představa pro mě je tohleto fakt, takže tohleto asi přeskočím. Vrátila by se zpět na základku. Hele, asi ne, základka je za mnou a já se nerada ohlížím do minulosti, protože když to udělám, tak spíš z toho je mi smutno, úzko a tak, takže spíš koukám dopředu, co se bude dít a tak. Takže asi na základku bych se nevrátila. Jsi věřící. Já věřící nejsem, já jsem ateista, jelikož jsem v tom nebyla vychovávána, ale kdybych byla, tak bych určitě byla, si myslím, nebo prostě bylo, kdyby mě to k tomu někdo táhnul, tak asi jo, ale jelikož jsem v rodině ateistů, jelikož prostě ve středních Čechách se tohleto moc jako už nevede, takže tak. Nějaké typy jako přežít na střeně jako vůbec celkem stresující přijímačky. Hele, přijímačky to je prostě, to je akorát, že vás lidi chtějí jenom vystresovat, ale jinak je to prostě jenom takový těžší test, ale nic vážného. Jako já jsem upřímně se učila jenom den před přijímačkama a na druhý už jsem se neučila, protože jsem na tu školu nechtěla a moc dobře jsem věděla proč. Takže tak, asi jako přežít na střední, to je prostě. To nejde ani nějak říct, jak přežít, prostě uvidíš, jak to prostě chodí a nějak si na to navykneš, jo, takže tak. Tak a tohle byly teda asi všechny otázky pro dnešní video, protože už by to myslím, že bylo docela dost dlouhý. Nebo já tyhle asky chci dělat tak 10-15 minut, protože jakmile je to 20 minut, tak už prostě na to nikdo nekouká. A bohužel jsem teda všechny otázky nestihla, jak jsem chtěla, ale...
No, snad nevadí, odpovím na ně příště, protože o Asky jste si taky docela dost psali, jelikož v fuzovkách mě chcete poznat, ale od toho mám v plánu jinou sérii, kterou chci začít co nejdříve, až mi přijdou nahrávky od ostatních lidí, který jsem poprosila. A jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo, tenhle ten Ask, užijte si zbytek víkendu, já se tady s vámi loučím a zatím, čus! Soul.